Je asi 400 let před naším letopočtem a řecký filozof Filoláos z Krotonu přichází s myšlenkou, kde středem vesmíru není země, ale něco jiného. Věčný oheň. Tím začíná nejstarší známá debata mezi dvěma hlavními tábory zastánci geocentrismu, kteří tvrdí, že Země zaujímá centrální pozici ve vesmíru, a příznivci heliocentrismu, kteří hájí myšlenku, že ve středu sluneční soustavy spočívá Slunce. Tato diskuse formovala myšlenky mnoha významných myslitelů a vědců, kteří v následujících staletích přispěli k evoluci našeho chápání kosmických jevů. Mezi tyto klíčové postavy patří Aristarchos ze Samu, první známý člověk, který představil heliocentrický model, následovaný Mikulášem Koperníkem, který dal této myšlence nový impuls ve středověku. Galileo Galilei a Johannes Kepler pak rozvinuli teorii heliocentrismu a přispěli k empirickému potvrzení této myšlenky. Nemůžeme opomenout ani Léona Foucaulta s jeho slavným kivadlem. Toto zařízení hrálo klíčovou roli ve vizualizaci rotace Země kolem své osy a poskytlo tak konkrétní a vizuálně působivý důkaz této rotace. Takže se s námi připojte k poutavému putování historií heliocentrismu a jeho vlivem na naše pochopení vesmíru. Připravte se na zajímavé příběhy, objevy a revoluce v našem chápání místa Země ve vesmíru. Země v pohybu, příběh heliocentrismu, rotace a kulatosti Země, druhá část. Aristarchos ze Samu ve 3. století před naším letopočtem představil revoluční koncept heliocentrického modelu. Aristarchos se stal prvním známým člověkem, který navrhl tento systém, ve kterém Slunce zaujímá střední pozici ve vesmíru a planety obíhají kolem něj. Inspirací pro Aristarcha byl koncept ohně umístěného uprostřed vesmíru, představený Filoláem z Krotonu. Aristarchos však tento centrální oheň identifikoval se Sluncem a uspořádal ostatní planety podle správného pořadí vzdálenosti od Slunce, podobně jako jeho současník Eratosthenes. Aristarchos vypočítal velikost Země a změřil velikosti a vzdálenosti Slunce a Měsíce. Z jeho odhadů vyplývá, že Slunce je 6 až 7krát širší než Země. Aristarchos též vynalezl metodu, kterou měřil vzdálenost Slunce od Země a stanovil poměr velikosti Slunce k Zemi. Rozpoznal úhel mezi středem Slunce, pozorovatelem na Zemi a středem Měsíce během první čtvrti. Z jeho pozorování vyplývalo, že Slunce je 18 až 20krát vzdálenější od Země než Měsíc a má asi 1000krát větší objem než Země. Aristarchos byl průkopníkem myšlenky, že Země obíhá kolem Slunce, které se nachází ve středu vesmíru. Jeho pozorování dvou zatmění Měsíce ho vedla k názoru, že Země musí být kulatá, protože pouze kulaté těleso může vrhat kruhový stín. Aristarchos je často označován za Kopernika starověku a jeho dílo o velikostech a vzdálenostech Slunce a Měsíce představuje jedinečný přínos pro astronomii. Aristarchosův heliocentrismus, který představoval revoluční pohled na uspořádání vesmíru, se ve středověké době setkal s marginálním zájmem. Vědecké práce a filozofické spisy z helénského období, ve kterých Aristarchos prezentoval své myšlenky, nebyly v Evropě v té době široce dostupné. Omezený přístup k těmto antickým textům bránil vědcům a intelektuálům v jejich studiu a hlubší analýze. Pro pravdu je třeba dodat, že Aristarchosův koncept se neprosadil ani ve starověku. Pohyb Země se zdál protismyslný a protiřečící tehdejší aristotelovské fyzice. Až v 16. století Mikuláš Kopernik nově vypracoval heliocentrickou soustavu světa. Koperníkova revoluce představovala zásadní posun v paradigmatu od ptolemajovského modelu nebes, který vykresloval vesmír jako nepohyblivou Zemi umístěnou do středu vesmíru. Místo toho se přesunula k heliocentrickému modelu, kde Slunce zaujímá střední pozici ve sluneční soustavě. Tato revoluce měla dvě klíčové fáze. První fáze byla charakterizována svou matematickou náročností, zatímco druhá fáze započala v roce 1610 vydáním Galileova pamfletu. Počátky této revoluce lze vysledovat až k vydání díla Mikuláše Koperníka De revolutionibus orbium coelestium, které představovalo významný příspěvek ke změně paradigmatu. Následně pokračovaly další přínosy. Až nakonec vyvrcholily prací Isaaca Newtona více než 100 let po počátku revoluce. Tento posun v myšlení o uspořádání vesmíru otevřel cestu novým perspektivám a přivedl svět k revolučním změnám v oblasti astronomie a vědy obecně.
učenci v Evropě byli již od 13. století dobře obeznámeni s problematickými aspekty ptolemajovské astronomie. Oživení debaty nastalo, když bylo Ptolemajovo dílo znovu objeveno a přeloženo do latiny v polovině 15. století. Koperníkův model odvážně tvrdí, že poskytuje fyzikální realitu vesmíru, což bylo něco, o čem se dříve nevěřilo, že by ptolemajovský model dokázal dostatečně objasnit. Koperník přesunul Zemi na centrální pozice vesmíru, umístil nebeská tělesa do rotace kolem Slunce a zavedl koncept denní rotace Země kolem své osy. Koperníkovo dílo sice iniciovalo Koperníkovu revoluci, avšak nespočívalo v jejím ukončení. Fakticky měl Koperníkův systém řadu nedostatků, které byly později upraveny a zdokonaleny dalšími astronomickými objevy. Některé hlavní rysy kopernikovské teorie jsou: nebeské pohyby jsou rovnoměrné, věčné a kruhové nebo složené z několika kruhů, epicyklů, střed vesmíru je blízko Slunce, kolem Slunce jsou v pořadí Merkur, Venuše, Země a Měsíc, Mars, Jupiter, Saturn a stálice. Země má tři pohyby, denní rotaci a roční naklánění své osy. Vzdálenost od Země ke Slunci je malá v porovnání se vzdáleností ke hvězdám. Inspirace pro Koperníka nevzešla z pozorování planet, ale ze dvou autorů. Cicerona a Plutarcha. Plutarchos poskytl zprávu o Pythagorejcích a hlavně o Filolaovi. Tito autoři navrhovali pohyblivou Zemi, která se neotáčí kolem centrálního Slunce. Koperník cituje Aristarcha a Filola v raném rukopise své knihy s tím, že Filolaos věřil v pohyblivost Země a někteří dokonce tvrdí, že Aristarchos ze Samu byl téhož názoru. Z neznámých důvodů však Koperník tuto pasáž do vydání své knihy nezahrnul. A přesto se točí. E pur si muove, nebo přesněji, a přesto se hýbe, je citát připisovaný Galileu Galileimu, vědci, který dalekohledem prokázal Koperníkovu teorii, a to 80 let po Koperníkově smrti. V roce 1606 Galilej sestrojil dalekohled a na vrcholu věže svatého Marka v Benátkách jej v noci ze 6. na 7. ledna předvedl skupině benátských patriciů. Galilej ho dalekohled zvětšoval 3x a plošně 9x. Později se mu podařilo postavit dalekohled mnohem účinnější, který zvětšoval více než 60x. V roce 1610 Galilej pozoroval sluneční skvrny. Z pohybu slunečních skvrn usoudil, že Slunce se otáčí kolem vlastní osy. Čímž předčil Koperníka, který toto netvrdil a nikdy se rotací Slunce nezabýval. Objevil fáze Venuše, které svědčily o tom, že Venuše obíhá přibližně po kruhové dráze kolem Slunce a že stejně jako Země a Měsíc nevyzařuje vlastní světlo, ale pouze odráží sluneční. Poprvé pozoroval na Saturnu záhadné výstupky. V roce 1632 Galilej vydal svůj slavný spis Dialog o dvou systémech světa, ptolemajském a kopernikovském. V práci vyvrací důvody pro udržení geocentrického názoru jasným stylem, který je pro něho charakteristický. Zdůrazňuje, že Země není nic víc než ostatní planety. Podporuje hypotézu Kopernika, podle které Země spolu s ostatními planetami obíhá kolem Slunce. Kromě toho, dialog obsahuje studie o přílivu a odlivu moře a ptá se, zda by se nedali vysvětlit, kdybychom připustili otáčení Země. Vývoj však nezastal ani tady. Johannes Kepler, současník Galilea, vynikající německý astronom, matematik a astrofyzik ve svém díle Astronomia Nova, nebo Nová astronomie, z roku 1609 představuje jeden z jeho nejvýznamnějších přínosů k astronomii. Hlavním cílem Keplerovy práce bylo najít přesný matematický model popisující pohyb planet kolem Slunce. Výrazně odmítl předchozí představu o kruhových trajektoriích a místo toho předložil revoluční nápad, že oběžné dráhy planet jsou eliptické. Tímto způsobem formuloval svůj první zákon, který opravil nesprávný předpoklad Koperníka o kruhových oběžných dráhách. Podle tohoto zákona planety obíhají kolem Slunce po eliptických trajektoriích s malou výstředností, ve kterých se Slunce nachází v jednom společném ohnisku. Astronomia Nova také obsahuje Keplerův druhý zákon, který nepřímo říká, že rychlost planet blízko Slunce je větší, než když je planeta daleko od Slunce. Tyto zákony poskytly matematický základ pro přesnější popis pohybu planet a později byly potvrzeny i Isaacem Newtonem v jeho práci o gravitaci. Sir Isaac Newton,
významný anglický polyhistor 18. století, byl v jeho době označován za přírodního filozofa a stal se klíčovou postavou vědecké revoluce a osvícenství. Jeho průkopnická kniha Philosophiae Naturalis Principia Mathematica, matematické principy přírodní filozofie, poprvé publikovaná v roce 1687, posílila mnoho předchozích vědeckých poznatků a položila základy pro klasickou mechaniku. V principiích Newton formuloval zákony pohybu a univerzální gravitace, které dominovaly vědeckému myšlení po staletí, dokud nebyly nahrazeny Einsteinovou teorií relativity. Newtonova práce nebyla omezena pouze na matematiku a fyziku. Prokázal, že jeho matematický popis gravitace byl klíčový k odvození Keplerových zákonů pohybu planet, vysvětlení přílivu a odlivu, trajektorií komet, precese rovnodenností a dalších astronomických jevů. Tím vyvrátil pochybnosti o heliocentrické podstatě sluneční soustavy. Newton rovněž ukázal, že principy, které řídí pohyb objektů na Zemi, jsou aplikovatelné i na nebeská tělesa. Jeho závěr, že Země má podobu sploštělého sféroidu, byl později potvrzen geodetickými měřeními, což přesvědčilo většinu evropských vědců o nadřazenosti newtonovské mechaniky nad předchozími teoriemi. Zastavme se nyní u jednoho z jevů, který souvisí s tématy tohoto dokumentu, a to je naklonění osy Země. Jedním z prvních, kteří si všimli sklonu osy Země, byl pravděpodobně Thales z Milétu. Přesnější výpočty a lepší pochopení tohoto jevu přišlo až později, zejména díky práci starověkého řeckého astronoma a matematika Anaximandra. Hipparchos, další řecký astronom, také přispěl k pochopení tohoto jevu a zjistil, že polohy hvězd se mění v průběhu času. Předpokládal, že by to mohlo být způsobeno nakloněním osy Země vzhledem k dráze, po které obíhá kolem Slunce. Důležité je však poznamenat, že sklon zemské osy se stále mění kvůli fenoménu nazývanému precese, který podrobně popsal právě Isaac Newton. Mohlo by se zdát, že k tomuto tématu již bylo řečeno všechno. Ale je zde ještě rotace Země kolem své osy. První, kdo tuto skutečnost naznačil, byl ve 4. století před naším letopočtem řecký filozof a matematik Pytheas. Přestože jeho myšlenky v té době nenabraly velkou popularitu, Galileo Galilei tuto myšlenku znovu oživuje, ale nesetkává se s všeobecným přijetím. Teprve v 19. století francouzský fyzik Jean-Bernard Léon Foucault v roce 1851 představil svoje kyvadlo. Toto kyvadlo vizuálně demonstrovalo rotaci Země. Princip fungování Foucaultova kyvadla lze vysvětlit následovně. Foucaultovo kyvadlo začíná s jednoduchým závažím zavěšeným na dlouhém laně. Toto závaží může být těžká kovová koule nebo jiný těžký objekt, když je kyvadlo uvedeno do pohybu, pokračuje v kyvadlovém pohybu, klesá a stoupá. Přičemž každý cyklus trvá určitý čas, klíčovým prvkem je schopnost kyvadla měnit směr svého kyvadlového pohybu. Tato změna směru je způsobena rotací Země pod kyvadlem. Kyvadlo by mělo původně pokračovat ve svém kyvadlovém pohybu ve stejném směru, ale směr kyvadla se postupně mění. Tento efekt vytváří dojem, že Země rotuje pod kyvadlem, postupná změna směru kyvadla se stává stále zřetelnější, až kyvadlo nakonec kmitá ve směru, který je kolmý k ose rotace Země. Celkově lze říci, že Foucaultovo kyvadlo poskytuje vizuální důkaz rotace Země prostřednictvím postupné změny směru kyvadla. Děkujeme vám, že jste strávili čas s námi při zkoumání fascinujícího světa heliocentrismu. Jak jsme viděli, tato revoluční teorie změnila náš pohled na vesmír a naše místo v něm. Heliocentrismus přinesl světu nový rozměr pochopení, odhalující, že nejsme středem vesmíru, ale pouze jednou z mnoha planet obíhajících kolem Slunce. Děkujeme vám za sledování a pokud vás tato témata zajímají, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu. Děkujeme.